příště síly. Pojď. Tak, a je na bříšku. Ty jsi šikulka. Tu ručičku musíme vytáhnout. Musíš ji vytáhnout, dej si se. Tak. Kam jdeš zase zpátky na zadíčka? To je radost. Kutululu. Tak, na bříško. No. Tady, tady. Tady, Verunko. Verulí, tady. Veru, koukej, co tady mám. Veru, podívej se, co tady mám. To se ti vždycky líbí. Hele, tady. Pojď dělat kutulu na záda, pojď. Yeah. Jdeš k tátovi na záda, jo. Kutulu na záda, na druhou stranu. Tak, a ještě jednou. Zase tam na tu stranu chceš, jo. Ta je lepší nějaká.